Ahoj, já jsem Bicoš.cz a tohle je video, protože proč říkám CZ, to je jedno. Ahoj, já jsem Bicoš a tohle je video ze jak se to jmenuje, Smoothing 4, to jsem rozklikně, co jsem vůbec nechtěl. A kdo zná hru Scratch War, tak je to týhle hře dost hodně podobný, bych řekl. Tady máš taky kartičky, tady si vlastně kupuješ v obchodě, máš tu i boje, máš tu i arény, klidně vám tady ukážu, vlastně tady jezdíte nahoru. A já jsem řekl, že tady ta hra, bych neřekl, že je tak proslavená, tak bych řekl, že zkusím z ní natočit. Tam jenom ukazuju, co jsou tu za sloty. Že z toho zkusím natočit dva díly, tři. A uvidíme, jak to bude mít u vás oblibu. Nebo jestli se nám ty videa prostě budou líbit. A budeme, bych to udělal pravidelnou sérii. Natočil bych to víc dílu. Tady vidíte, že se jmenuje Bicoš.cz. Takže ten, kdo by se mě chtěl přidat, tak může. A já teda začnu hru. Je to teda podobný Clash Royale, tady vidíte, že má, tady to jsou ty vaše hrdiny a už jsem si našel bitvu. Tak uvidíme. Jak nám, jak, jestli to bude dobře. Tady vidíte, že ta hra je dost podobná, jakoby dozná kuleční, to zná asi všichni, tak tady vidíte, tady střílíte do postaviček a tím ubíráte, můžete třeba i tady vidíte pinknout do hrdiny a teď koukejte, jo, BUM a zabil jsem mu jednoho hrdinu. Vidíte tady prostě všechno to, jo, určitě to pochopíte, jak vám to tady ukážu. Prostě tady fakt střílíte, no vidíte, teď natahuje, že mi půjde do tady toho mýho asasína, zabil ho. Teď by mi mohl zabít i tady toho Variora, což nezabil, díky bohu. Já teď tady použiju svůj archerku, která půjde tady do týhle archerky. Bum, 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 bum. Tak. Vidíte? Teď půjde, teď útočí tady tam archer. Určitě mi půjde zničit tohle. Jestli se dívíte, proč jsem toho asasina nezabil, když má tak málo, protože no má hrozně málo, takže by se mi to vůbec nevyplatilo. A tady vidíte, Knight je to 3-2, takže já už mu toho asasina zabiju. Tak, a mám teoreticky, myslím, že výhodu, co se týče HP, ale teď útočí s svým paladinem. A to bude bolet, hoši. To bude bolet. A dámy. Kdo by si tuhle hru stáhl, tak klidně se s tím i tu hru zahraju. Nemám s tím žádný problém, nevadí mi to. Já teď zabiju tady tu archerku, ať je to, ať bum, je tu. A je to 2-1. Takže. A mohl bych vyhrát, jestli se nic neskazí, nebo nějak mi ho nezabije. On ty archer se ubírá hrozně moc. Hrozně moc. Takže jestli, ale jako nějaký HPčko jí zbyde, takže. Jestli, jo, dobrý. Tak, bum. A pojď, ne, takový kousek. A teď půjdeme do ty archerky a zabijeme ji, jo, zabijeme ji. Potom on vidí, že mě ten Knight asi neubírá moc, tak radši šel do ty archerky. Jsem jedevý, až se tady ta hra bude populárnější, tak jaký tam budou balíčky do té hry. Na to jsem taky hrozně zvědavý. A na to, jak jsem říkal, že tu hru vyhraju, tak ji asi nevyhraju. No, uvidíme. No tak, ten mi nasadil kombíčko, no tak to jsem prohrál. Můžu zkusit jaký poslední útok. Ale prohrál jsem. Dáme ještě jednu. A zkusíme tu druhou hru teda už vyhrát. Tak uvidíme, jestli vyhrajem. No, tak jsem to ani nestihl programovat. Vidíte, vyhrál 4 pohárky, mi to sebrali. Dob. Škoda, že to nenahráváme, nebudu nahrávat 38 minut, jinak by se mi mohla zapnout za česká, ale to si necháme na příště. Dáme si ještě teda jeden boj a uvidíme, jestli tentokrát vyhrajeme a to bude konec dnešního videa. A jestli jsem dobře viděl, tak on má úplně ty stejný. A tentokrát začínám já. A pojď. No. Teď jsem ubral dost hápek, ale teď tomu asasínovi
co mu zandal. A teď, já chci to archerku zkusit, si mu dáme ty dva. Aby se to urazilo i na toho ba... O, a co si ne? Bokni do ní. Ne, škoda. Ach jo. Ne, on mi zabije. Ty hajzle. To je tady teď knight, takže knight, ty půjdeš na tohle knighta. Bum bum. Jo, dobře, ale ubral jsem i ty barbarce. Což teda bylo určitě v po... Ale vidíte, že on má zase víru a já jsem ti asosinem, to je moje nejsilnější karta. Já jsem s mojí nejsilnější kartou. Jo, dobrý. Nechci ho nic udělat. Tak, tady zkusím zajmout toho paladina a toho knajta, což se mi povedlo. Teď mi... Tyjo, teď je ten paladin. A zabije mi tu archerku. A sakra. Ne, tak o, ale nasadím mi to zase pěkný kombičko. A já teď, jsou to moji archerko, která má fakt málo, zabiju tyhle dva. Prostě mi to vyjde, oh yes, vyšlo mi to a jsou oba dva mrtví, yes. Najednou je to 3-2, pro mě. Takže uvidíme. A teď tady ten kraj mi nemůže zabít tu archerku. A nevyšel mu tenhle tah. Tak to je, to musí naštvat. Bum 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 bum. A tohle byl dobrý. Tak možná tuhle druhou... Tohle možná tuhle druhou hru vyhrajem. A... Ukončíme tím teda to video, teď zabijem tu archerku. Bum. Tak. A myslím, že tady tu hru jsme na 100% vyhráli, protože myslím si, že mi knajta a tady toho, jak se jmenuje. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Nejde mi na to nakliknout, ukáž takhle? Jo. Berserker, toho mi pochybu, schopnosti, oni mají i schopnosti, tak to jsem teda nevěděl, to je pro mě novinka, že mají i nějaký schopnosti. No, to, no vidíte to, a vyhrál jsem 3 a běžný orb, to je taková koule a to je místo třeba v kožera, jak byl česky, tak to je místo toho. A dostal jsem plus 29. Tady vidíte, že mám 159 pohárků a druhá aréna se mi otevře až při 200 pohárků, takže třeba příštím díle už budeme ve druhé aréně. Ale já už se s váma teda pro tohle video rozloučím, nezapomeňte dát like, napište do komentářů, kdo, jestli tuhle hru hrajete a jestli byste se se mnou zahráli a jestli vás ta hra i baví. Dejte té hře aspoň teda šanci, 2 díly z ní budou, což vám říkám na 100% minimálně teda. Takže doufám, že se na ta hra bude líbit a nech dáte aspoň trochu šanci. A já si třeba do příčeho díle, ne, už budeme otevírat i tu Česku. Nějakou kouli třeba můžeme otevřít a já se teda s váma rozloučím, moc to okecávám. A nezapomeňte teda dát like, napsat něco teda do komentářů, to co jsem vám řekl a sdílejte to na Facebooku a dosáhneme hranici 60 odběratelů, protože to bude úplně luxus, teda pro mě. No, už to moc okazám, takže ahoj. Hej, musím se ještě trefit. No, ahoj.